Přivítal všechny, co jste tady, vážené hosty, přátelé, kamarády. Dnešní dnu na mě zbyla taková funkce, já si vemu ten taháček, abych to asi nedal. Chtěl bych přivítat teda všechny zúčastněné, jsem rád, že jsme se sešli v takovém hojném počtu a že jste přijali pozvání na dnešní akci. Jmenovitě bych chtěl přivítat z olomouckého současného pana Zimkolady, inženýra Fochanka, na podávky elektrického proudu. Máme tam zaveden teplovod, který částečně vyzývá nějaké prostory na stáji. Využíváme dešťovou vodu z celé. Vážené dámy a pánové, který by zahájil 10. srpna 2023. Nová stáje má 520 kusů a celkem do ní se navyšuje na 650. Pane předsedo, pokud tady máte už teď v této chvíli tolik hostí, možná odhledem jejich, možná tolik, kolik máte. Dobrý den i ode mě, dámy a pánové. Já jsem Martin Švída, jsem radní kraje pro oblast životního prostředí, odpadu a zemědělství. Vím, že už je to dlouhé, já si můžu krátký. Jsem moc rád, že se můžu zúčastnit tohoto otevření, slavnostní otevření jednoho z nejmodernějších kravírů v České republice. Páska bude. Pojďme do toho, ať se stání daří a ať nám to funguje. Já nemám metr. Tak, když tak vydržte, jo? Já taky. My to taháme Tak pojďte nahoru. na té velkoplošné, když jsme byli dole. Tak to No, tož to jede non-stop, neustále. 24/7. Řekl bych dokonce velice unikátní. Dívej.
hodnotíš akci dnešní? Bezvadný. Bezvadný, že? Co ty? Jak hodnotíš to? Perfektní akce, vydařilo se to družstevníkům, jako nám ještě lepše a nemělo to chyby. Jako já bych řekla špica hrot. A to je konec, přátelé, that's all.